Toto je recenze veganského výrobku. Asi veganského, nevím. 38% protein. Nevím, co znamená protein. A píš tady organic, gluten free, high fiber. Je to hodně jako vláknitý. A tady píšou, že to je prostě organic a tady, že to je quinoa. Jsi říkal, jak z quinoa jako vyrobíme to? Těstovinu. A tady si můžete přečíst. Tady si můžete teda přečíst, že tam je 95% soji a 5% quinoa. A že teda ta soja je z organického chovu a zbytek ne. A tady se podíváme, jak to prezentují a říkají, no, to je z quinoa. Nikde tady o soje nic není, jo? Nikde. Jo, možná tady dole tím malým, co nejde ani zaostřit. Ne, quinoa. Takže není to moc pokrok, ty vegani.